Co všechno v dnešním díle uvidíte? Já ti dám. Ty vole. Bum. A ještě tohle jednoho šášu. Co dropl? Hele, další luk. Nechceš spojit potom? Že jsem ti dal ten svůj? Nebuchaj, ty vole. Co pak? Srdíčka. Ne, já jsem mrtvý. Počkej, jak jsi říkal, říkal jsi, že máš půl srdíčka a potom jsi najednou umřel? Na zem? No, bo jsem spadl z troch bokou. Aha. No tak to ale prosím tě neport... Počkej, kde jsou tvoje věci? Tady nejsou. Bacha! Píču, jak já jsem taky umřel. Já už mám moje věci. Já tak... Tak čau tady, tady je Michal a Kir. Čau tě. A vítáme vás u 21. dílu naší survival série, je to ta ten klasický survival, takže tady, tady už možná poznáte, že stojíme tady před naší úplně vyrostlou wheat farmou a my jsme malinko hráli za kameru, já jsem tam třeba například udělal po té pravé straně tu lávku, aby jsme už nemuseli skákat po těch políčkách a furt se to neníčilo, no. A potom ještě včera večer se Zekirem jsme upravili malinko tu cestu k nedru, protože tam už to nějakou dobu nesedělo, bylo to tam takový křivý, tak jsme to malinko poupravili, to vám určitě teďka budeme ukázat. No. Už to vypadá mnohem líp. Tak, čili já si pouštím stopky, dneska máme teda sobotu 30. ledna, 3 hodiny odpoledne a Zekir už tady teda pustil to sklízení, tak stopky běží a já jsem hrozně zvědavý, kolik z toho teda dostaneme. Ale jak teď čítám, tak mám 20 FPS, jak co to? 26, 27. No, tamhle se to bude bugovat, to už tak potom proběhnu. Počkej, ještě to neberu, vezmeš to ještě tak? No počkej, já to vezmu, to ještě tak natočím. Tak jo. A vlastně tady to je první díl v roce 2016, co? No. Vlastně ten poslední ty díly to bylo ještě v roce 2015, těsně před Vánocema, že? Ty hustý. Jo, a jestli jsem to ještě neříkal, myslím, že ne, tak co v dnešním díle budeme dělat, tak zkusíme malinko zmodernizovat přístup do našeho branch miningu. No. Tak, takže já si myslím, že to už můžu vypnout, to už doteče. Tak, takže... Hop. A čekaj, ještě tady? Ne? A mám toho. 1, 2, 3, 4, 5. Necelých 6 taků semínek, 5 a 53 a 1, 2, 3 a 3 a 3/4 staků vítů. To jde, ne? No. Tak já nevím, tak zasázíme to rovnou, nebo? Tak... nevím. No to tak uděláme za kamerou. Tak dej mě a já to zasadím všecko. Ok, tak chytej. Tak. Máš zatím něco robiť, jak připravit, čo? Ako budu se dole vzerať. Ok. Takže máš všechno, co jsem měl, takže já jdu uklidit zatím to obilí a asi se opravím ten krumpáč, co je na něm? Unbreaking 2, kolik tam je? 78, to mě nevystačí, já se ho jdu opravit aspoň jedním železem třeba do kovadliny. Jo, to je další novinka, taky pověz, co se vám povedlo včera ještě? No, jsme spojili diamantový krumpáč, ten Efficiency 3 a Unbreaking 3, či Efficiency 4, tak. No. A bylo to takový trošičku, no, dalo by se říct fail, protože jsme, že jak jsme tenkrát v srpnu potřebovali na to těch 36 levů a ještě jsme se díky tomu snažili naleveli, to byly tenkrát ty dva díly, tak ono to záleželo na pořadí krumpáčů, jak je tam dáte. Jestli dáte první ten úplně čistý nebo ten rozbitější, no, tak jsme to zkusili potom otočit, no, a chylo to jenom 17 místo 630. A já jsem si ještě unčantil diamantový meč s 30-kou. Smite 4 a Unbreaking 3. Áno, děkujem. Není zač. Tak a kde máme to obilí? Obilí tady. Takže jsem v 1.8, no tak... Ještě by se tu dalo ty 3 levé o další, ale... Tak to zase 30-ku dávať. A kolik máš?
Na nula. Ježkej, máme toho byli nějak málo? Teď to bylo půlka nebo šesty. Kde to je? Probili jsme z toho chleby asi. Jo, ty tady jsou 300 taky. Na co? Je něco ve výpalovně, počkej. Wow, tady toho je. Přes 300 taky železa, nějaký zlato, šutry, sklo, jo. A 12 kuřat. Moje se hodně, tak počkej, takže... Jídlo. Se dáme ty kuřata. Ještě nemáme. Zobrám pár chlebu. Jo, tak počkej, šutr. Přepálený šutr. Tak, tak. Co mám ještě sklo, kde je sklo? Písek plus sklo. Sklo už taky nemáme málo, jo. Bez se hodit, ale... Co to je? To je to šedí, já tam vůbec nejedím ty ty tenky, ty pejny. Tam vidím jenom čísla. No. Stříbro. Hop, hop, hop. Máme už dost, kde je za to tady nad tím. No. Pěkný zásobičky máme teda. Tak. No. A já nevím, asi to nejdřív vykupeme, ne? Zajímavé to budeme potom. A je noc a já jsem malinko množil zvířata, je tam pár prasat a slepic. Slepice nejsou načtený, prasatá, no. Relativně. Až se mě přijde, že jich je nějak málo, že to ještě není načtený všechno. Ale zombík. A Enderman. Jdeme ho zabít? No. Já jdu na toho zombíka, ty si bereš Endermana, OK? No, sharpness jedna, tak si zaber zombíka. OK, on jde stejně po tobě. No by to. Dobré, zombík mrtvej. Já jsem ho včera přinesl jednu enderperlu, jako jsme se bojili ho vyhoď. Bacha, pavuci, pavuci. Dropu teďka něco? No, ne. Škoda. No, to je jedno. Já teďka, když jsme rovnou tady, ukážu tu cestu. Zombík. Vezmeš ho ještě, prosím tě. Tady, jestli někdo si pamatujete, nebo jste si všimli, tak to schodiště bylo široký 4, ještě místo tady těch dvou dřev byly schody a pak teprve bylo ty zašikmený schody tady na tom bloku, tak to jsme upravili, protože tady to bylo všude dva a najednou tady to, no, tak... Nesedělo to se... Spavnuju. Fakt? No, teda jste mám spadu dva, já. Musíme potom svítit ještě. No tak to a tady ještě taky ty zašikmený schody, ty co byly takhle stranou, tak jsme místo nich to nahradili dřeve. Myslím si, že to teďka ta cesta vypadá líp. Aha, a já že proč mám ono 20 FPS, o 6 šankou, why not? To jsem ještě hrál Skywars. A jo. A to jsem mal ještě vtedy 10, já jsem si to ještě snižoval potom. Čekaj, někdo píše na Skype? No, Zakarius píše na Skype. Jo, já jsem se optal, že Zakarius má nový nick. Jsem se optal, jaký teďka odpovídá nějaký Pavel nebo Paul, jedno z toho. Tak počkej, jak já mu napíšu, jestli s náma nechce potom natočit hotspot, co ty na to? Větrný mlýn World Tour. No. Přidat, enter, tak. Jsem mu napsal, tak se vyspíme, ne? No. Hop. Takže tak, a mi to teda nějak vykopat. Ještě jen se vrazniť v inter. OK, já tu zatím nějak začít. Nepřiješ pomoct. Že to mám rotu. Já jsem si to nerušit. No. Jsem to nebo jistý. O, oh, zombík, celý v chain armoru, hustý. Tak, duchaj, že ti něco spadne. Mohlo by, co? Toľko máme, 16 a 2 enderpearly, no 18, o nějaká knižka. Protek... O, oh, však to je sharpness 3. Ty volání maso. Čo s protection 3, log of C 2 a sharpness 3, čo je najlepšie? A co? Na knižke, tu máme jednu. Fakt? Ukáž to, co to je za kdy? To není to z těch dolů, že já se teďka vůbec nevybavu, jestli jsme vůbec enchantovali ty knížky. No, tak Protection 3, to je celkom dobrá sharpness 3, a Lock of the Sea, to asi ne. Počkej tak, kde máš tu knížku, kde jsi? Tu. Ukáž? Užitečně, a jo. Já nevím, bych možná ten sharpness a zkusit třeba další meč? Myslím, že přece jenom sharpness je docela dobrý. Ano, když je to ještě na trojce. No, Protection 3, to máš dost dobré. Protection 3 on tak nezískáš.
na sharpness by taky. som tu protection dal, jak tu sharpness, pozriem sa, koľko by to stalo na, dajme tomu dia. Ale to nebudem, ale urobím asi už dia brnenia, obidvom. Prosím tě, kolik máme těch dia? Tak niečo sme mali, ja som zabral 48, aby to malo vystačiť na obidve. A tak si to budeme raz robiť. Taký plýtvání. A tak si to budeme raz kraftiť, tak čo? No dobře, že to je těch diamantů třeba budeme mít dost taky už. To je jedno. Dobrý, tak já mám skoro půlku opatky a stejně kopu hlínu rukou. To je dobrý, ne? Přesně mi to vyšlo na obě brnění. Jo? Tak, vezmu tady tu vodu. Vezmu tu cedulku. Je? Tady někde slime, počkej. Já ho najdu tady pro... Tady někde slime. Pomalu se budeme připravovat, ne? Hele, slimeík. Malej. Dropneš něco? Nedropo, ale počkej, tady jich je víc, tam jich je víc nahoře. Iba 5 levely na Protection 3. Fakt? Kde jsou ty slimy, vole? Počkej, tady někde jsou, já slyším. Nejlepší je Protection 4, jsem jistá. Jo? Já je slyším. To kde jsou? Ty oni jsou někde tady blízko, že já je nemůžu najít. Nejsou tady? Hej, proč jsme vůbec tady, proč jsme to vůbec takhle všechno zahrabávali, tady ty skiny, co tady jsou? Teďka nemůžu ty slimy najít, že jo? A oni jsou někde blízko. A oni zkašlu na ně. Teďka nemám čas řešit tamhle slimy. Aha. Kolik máme dia ještě? 27, no to stačí. Jo. Tak počkej, já budu pomaličku kopat ten žebřík. No, a teď vlastně si tu cedulku. Když mi tady vyrušuje slimové. Ten žebřík tady zatím nechám. Počkej. Jo. Kaj si. Já? Dole v dolech. Počkej. Co to bylo? Vajíčko. Jo, narodilo se kuře malý. Teď tak skoč dolů, pojď. Můžeš to vykopat. Jo, máš tady vodu, tak pojď. A jsem dat, ne? Na všech jsem si myslel, že to urobíš. Nejsem svině, nejsem ty. No. Kde je to kuře? Nemá budoucnost tady dole. Máš to, cedulku. Já dík. Tak a počkej, tady jsou chodby. Já jsem to klidně dám místo toho žebříku. A představ bych si to, že jsme mohli udělat takový točitý schodiště nahoru, co ty na to, takhle ty tři široký, tyhle ty tři bloky. Tady prostě, že by se začalo zvedat schodiště. No. Počkej to ne, to už jsem chtěl nechat jako ten schod. No to je jedno už. Tak začne schodiště. Tak začne tady schodiště. Tak tak tu budeš dávat schody, fuck. To budou schody aj tak. Tak tady to se potom zakope ta díra. Počkej, já jdem home a začnu jako... Aha. Warp home. Warp home není. Jo, vlastně je. Warp home. Počkej, omeno. Warp domů. Něco, jak to je. Počkej, tak... Já píšu omeno warps a uvidíme. Warps... Není. Počkej. Jako... Co s tím zase je s tím pulginem, ty vole? Počkej, já přeletím helpy. Ale železo jsem našel. Nič. Tam to nebude, podle mě. Bude. Musíš? Mhm. Tak potom řekni, až to najdeš. To máš všetky tě. Keď to tu nebude, to znamená, že s tím pulginem něco je. Jedenáctka, posledná, tak nič. Tak nevím, co s tím je. Nevím. To musím podělat. A co schyl vlastně doma? No, že bychom kopal ty rebríky pomaly z hora. Jasně. Já to robím vyšší, aby jsme si tu nebuchali potom hlavu. Jo, tak klidně. Vlastně na tam to budou schody. Takže ještě jedno vyšší. Počkej, tak. Zor. To odkopu, tebou co je, se to nějak zarovná. Stejně na tom budou schodit, takže já jsem klidně teďka můžu položit kobo. Vyplnit to tady. Jo, ještě tady. Tak. No, takže počkej, daj to. Já bych to dělal takový pomocí i těch, jak se to jmenuje, mezi pater. No. Že třeba teďka by mohlo být tady v té úrovni, kde to jsem, počkej. Teď jsem v 19. Jo, vidíme to čukovat je světlo. Teď jsem v 19, takže tady by mohlo být třeba takový mezipatr, já nevím třeba... Shit.
Tři bloky, 3x3. Třeba, nebo takhle třeba ještě o jeden. Když už to mám odkopaný. Tady, ajka mi to schodiště pej. Takhle mohlo být s tímhle tím směrem. Takhle, zase, nějaký určitý, počkej, kolik je to tady schodu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže zase by takhle vedlo 8 schodů do stěny, pak zase mezi patro a takhle. Co ty na to? No. Jsi pro? No ano, já to ještě zvyšujem, že když to budeme dávat potom zase strop. Tak stejně to potom budeme designovat, abychom to nejradši udělal z těch stone bricků, co ty na to? No veď já to vám zvyšujem, abychom už potom nemusel vykopat věc. Okej. Okay. Tak stejně potom budeš muset odkopat ještě jeden blok na všech stranách, abys tam jako mohl dát ty stone bricky. No no, tak... Co to je? Jeden, dva... Čekejte. Jedna, dva, tři, čtyři... No, to schodo, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm... Sedm schodů bude. To bude asi... Počkej, já jsem napočítal 8. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, a jo, sedm. Nevím, proč jsem počítal 8, takže 7. Ještě tak jednu odkopem, aby to začalo vlastně to zbe. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest a sedmi. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Krása. Hezky taky. Víš počítat, jo. Dobré. Kolikže to je? Teďka. Já to už to tady musím odkopat, dobré. Tady zarovnám ještě na těch stranách. Opa. Já jsem mezi patro. Jak máme to patro široký? 5 na 3. Ne, abo ne, 4. 4, takže... Takže tady to je vlastně už 2. 3. 4. Takhle to je, ne? No. Co to ještě zvýším zase. Teďka zase pojedeme tady na tu stranu. Čekej. Jakhle to je o jedno vlastně zakouslí do té stěny. Já jsem rád za ten unbreaking, tyhle. Jsi ještě skoro vůbec není rozvitý. Já mám teda spolu mám ještě Iron Efficiency 1. No. A tam na tom Unbreaking 2 je to úplně pohodovej krumpáč. Než budu mít diamantový, budu používat tenhle ten si budu opravovat a šetřit. No já mám pro sebe ten teda Efficiency 4. Jo. Že si myslím, že to se mi rozbiju potom, tak... Potom použijem ten na... Kdy bude taky... Možná to 10 kopnout, no tak ho už nechám, hej. OK. 1, 2, 3, 4... 5... 6, a to bude 7. Počkej, tady vlastně tady to dobře, takže tady to odkopat. Já doufám, že nenarazíme teďka na nějakou jeskyni. No. Protože tady nám potom zase nepříjemně plány. Takže to je teďka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Je to 7? To ještě bude ještě přepočítat tady to. A už pukotem. 1, 2, 3, 4. No tak si to můžem kontrolovat aj podle té výšky. Až 31. Dobře. To už bych dál řekl, že jsme veš. To je 3, 4. 4 to tam je, ne? Tam mezi patro. No. To je skutečně nějaký stavěcí projekt. Vlastně teďka bude všechno takový odpočinkový, těžící, prostě něco. Takže no. Teďka se tady, takže to je vlastně ještě o jedno vykousí dovnitř, na zdi. A teprve tady to začíná. Jinak koukal jsi teďka na statistiky u toho minulého dílu, jak jsme byli v těch dolech? No ne. Ty jo. Asi možná i přes 150 zhlídnutí a 10 lajků a 0 dislajků. Hustý, co? No.
Jo, fakt vám děkujeme za podporu, tyjo, jsem o něj čekal, jestli to bude tak líbit ten díl. Tak to se vždycky naplno počítá. 1, 2, 3, 4, 5. Daleko si jdem DJ, ať hraje. Tady to je šestý. A já bych si něco mohl zapnout tak potichu, jak mi to hraje. Teďka hraje přímo tam Minecrafti. To bylo já šestý, jsem pozrel nějaký tutoriál, jak si dát hudbu. Jo? Aha, teď se nalezl na žebřík. Tak jestli chceš, tak to můžeš jít skopat. Tu je o 7. Nebo tak já jdem hore. Počkej, protože jsem dával tu točku, když to stejně budu zahrabávat. Takhle, tady v té úrovni. V tom dole to už... My jsme o něm ovedli a spadnu dobře. A to se bude kopat po roka na tom žebříku. Ne! To bych se tu zasek. Shit. Počkej, na to pojď tak co rychlejší. No. Já nebudeme kopat to, co je teďka jakoby pod tím mezipatrem, ten žebřík. No já to skopím celé. Jo, že já ti to zatím zahrabávat nebudu. Ti padá něco na hlavu? Něco možná, jo. A ty už jdeš takhle, tak to si jdu. Nelkni se, jo, já tady odkopu tyhle ty dva. Že počkej, že tady to můžu zahrabat? A. Kolik ti to ubral? Nič. Asi by polku. No to stejně budeme zahrabávat, ne? Celý tu díru. No tak je to možná už rovnou robiť. Jo. Tak já ti to tady nechám, tak počkej. Jak to tady je? Tady to ještě vlastně musím být do takhle. A ty slimeů to počujem dost. Jo, byli tam právě v té jeskyni dole, že já jsem tam vůbec nemohl najít. A Zekir už jede nahoru. Tady to ti tady nechám. Je to 3 až ještě jeden. Já i zase štěrk, zrovna ten štěrk debilní tady musí být. Mám to zakryje zcela? Co? Mám to zakryje úplně? Asi jo, já si myslím, že tady ta díra už nebudeme využívat. Tak počkej, tak to potom odkopeš. Tak to tam se důlku zase na quick drop? Nebo já to jako vlastně můžu odkopat, dobré, mám. Hej, proč jenom to hraje tak potichu? Je to zesobený? Tak. Jako můžeš ze svýho ve sluchátkách, ale teda přijím, že to je nějak dneska potichu, ten Minecraft. Mám hudbu na 100%, to master volume na 70% a stejně říct, že tohle je hrozně potichu. Potom zahrabem tu díru tím dirtom. Zakrátíme teda zase portněm. OK, počkej, no můžeš. Já jsem byl tady v té díře, tady kupu uhlí. Stejně tady bude schodiště. Jau. Zase vejčko. Jsem zobral po cestě. Já mám akorát jednu hlínu, že by jsem ti moc nepomohl s tím. To potom zahrabím. Toto ještě jedno vyšší je to pojetě. Počkej, to je... Počkej, kam si ho pro... To je vlastně 3, takže... Tohle, tady to, mě tady máte. Tak, takže takhle. Je to odkope. Počkej. Takhle ne, to má být teďka. To schodíš ti zase. No já jsem celou tuto kontrolu, ale dobré. Dobré. Asi pustím něco do pozadí. Jsou to jen potichy. Pak řekni, co jsi vybral. Já si tam naklikám 40 pesniček asi. Máš nějaký playlist, ne? Stejně. No ne. Já tu mám... Je v jednom přečinku 94. A má to iba pol giga. Jenom. Na to, že koľko tam pesničím, to si myslím, že to je ešte dobré. Dobre si idem klikať. Toto chcem, toto chcem. Approaching Nirvana. Počkej, takhle, tady to, si řečí tak. To schodíš nějaký, nějak vypadá ten strop u toho. Kolik mám, ty už mám celkem ve šutru. To, nie, toto ne, toto. Není toto. Já si mi to je teďka slyším. No nie. A je to teďka hrálo. A co? No. Co? Nič. Toto chcú.
Tut je to... Toto. Už mám Vše? 33. Toto a toto. A ještě Budeš... toto. Dobré. Fuh. Budeš mi dneska na celou dobu, co budeme točit. No. Tak já už mám mezi patro, takže... Zhořňuje příliš na hlas. A zatím to je v pohodě. Jo, dobrý zatím, zatím nic neslyším. A co je to na sluchátkách? Že by si ani nemal. Takže je tady bude schodiště takhle. Tak si to ještě stěším, ale to je dubstep, takže... Kde je to? Minecraft si dám hlasnější, ještě tu si to stěším. Mně vadí, že to neslyším ten Minecraft, co? Proč máš jeden zastavený? Šest, šest, čtyři, šest. Hlavně, že počasí mám na 20, no to je fakt výborný. Tak dáš je na lepší, ne? No. Dobrý, už aspoň slyším, jak ty šutry tady pukaj. Já počujem iba těba. Jo? Já už v Minecraft nepočujem. Já tebe, šutry i tvoji ségru. Tak? Jo. Teď se jí nerozumím, co tam říká, ale něco tam říká. Shut the fuck up. Počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak taky Jirka nedá pár výchovných facek. Ne. Co mi nechce stávat. Nevím, jak to stále, to je dobré. Sedím. Počkej. Takhle. Čo si tu budem stavit pro ně, že by jej dám pár a potom tu bude huákať. A mi to bude chodit provokovat ještě. Ticho buď. Právě proto jsou výchovně, aby věděl, že si to už dovolovat nemůže. Tři. Čtyři. Ty máš slovenský jazyk vo škole? Že nerozumíš? Budem potiksi, a tak budeš potiksi. Ty vole. Ono bude ještě na hlkom hlasno. Teď už se neudržoval faky ty facky šovna. Já jsem nechce. No hej, tak můžeš. Raz vlastně ještě uvidíš. Ustaněm. To pak možná dám nějakou animaci do toho videa tady v ten okamžik. Třeba nějaký obrázek, nebo já nevím. Tady to jsou už. Jeden, dva. A další železo. Dobre. Třetí. To asi vykopu. O, tady je dost železo. Hodně železo. Děvať. Možná i víc. Kolik mám už? 15. To je pěkné. Ačka, já to tady zakopu. Díra zbytečná. Ještě takhle. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, to je sedm už. Jo? OK. Takhle. Zase světlo, něco, děkuji, mám ještě torček, 42, ale můžu si ještě kdykoliv, nemůžu to dělat, nemám tyčky. Já mám. Mám 45 uhlí, ale nemám tyčky. No mám ještě drevo. A dobré, já mám ještě 42 torčí. Čo tam co, aha? A dobrý, za chvilku budeme nahoře, protože teďka jsme ve výšce 55. Já i bože, já si do mě rušil, a mi tu vyskakuje, když je to online. Jo. Mi to vadí. Já jsem si to dal na začátku, jak mě psal Zakarius potom. Ale Zakarius odepsal, jak já se to přečtu. Je tady svítí dvojka, počkej. Nemůže, škoda. Škoda. Už by se hodilo natočit, ty vole. O bož. Jak dlouho je ten můj postavený? V srpnu myslím, že jsme ho stavili nějak na konci srpna ten. Jako jestli myslíš ten hnedka ten první díl, když jsme to fakt stavili. No. My potom jsme přece dál stavili dvakrát sami. Jednou byl ten interiér a po druhý, co to bylo to po druhý.
No. Jo, to byla vlastně ta fontána, co jsem do toho zařadil. Fontánu. Pomalu. A další železo. Co si zaber ty? Ok, já mě za chvilku praskne krumpáč, já už mám červený, posledních 46. Já mám 11. Tak tu máš můj aeronový, já si ho prav. No, že vím, že tam ztratím ten enchant. A co máš tam? Unbreaking 2. Aha, a tak to máš těž. Máš jedno. Já mám všenci jedno, tu máš. Si jich spoj. No jo, kolik je, jaký dostanu? No, dostanu na durability 67, a to už by mohlo být. No 67 plus, nevím kolko ještě, že si jich opravil. Ještě jednou dostaneš nějaký. Jo. Píše mi to durability 67 teďka, to je další železo. Ale je ten enchant, jo. Je škoda, je to, že tam ty enchanty nezůstanou, že to je nějak v kovadlině, že by ti tam přidal ty dva. Mohl by si skonzumoval XP. No, já bych vytáhnu tady můj krumpač, že to je hojná, no já pěrdo a oáčky. Počkej, ty máš jaký krumpač? Ten opravený? Ten dia. No však se ptám, ten opravený? No. Ty vole, jako s tím plejtovat. Ale slepice, počkej, do prdele, nejsme ve výběhu. Do prdele, zadělej to. Zadělej to. Okej, kámo, si to vyšlo. Fakt, jak jsme daleko od plotu. Presně na kraj. Portni se například. Počkej, uvidíš. čekej, já spočívám, jestli tady nebude náhodou mezi patro, počkej. O, jedna, krypě. Dva, tři, čtyři, pět. Šest? Dva. A tu je pavuk. Počkej, já tady udělám mezi patro, tady to bude trošku nižší, nebo já nevím. Můžu vykopat ještě tenhle ten blok? Nemůžu. Já jsem do té svépky prostě s hopatou buchou jen. Reflex. Goro? No. Pozri se jako mě. Ne. Ty má další kuře. Ne, tady. Umři. Na ránu jsem ho dal s tou lopatou. No, tak lopata dává 3. A to kurča má 2. Asi možná. 3. Je tam medzi? 4. Co? No počkej, jako toto vychádza, počkej, kde je hojna. Tak. No toto nám nebude vycházet. Tady ten blok už kopat nemůžeme. Tady jaký ten kopat, ten už kopat nemůžeme, že tam už je povrch. No, a toto to je jako? Co je zase tady to? Co to zase je? Počkej. Zadělej to prosím tě. No to už si vedle. To už pohada. Jo, tak dobré. To musíme zadělávat tak. No, fuk. Tam to nebude trošku vycházet, ale to nevadí. Takhle? Ty vole, nemohlo to vyjít o ty tři bloky nebo kolik. Ještě jsi se vykopal? Ne. Počkej. Tu někde. Ty vole, nemohlo to vyjít. Ono se to dá zkrátit, hej. Ty pár, počkej, ako to potom vychádza, hej? Kde je tu? Tam už je, co tam je? Počkej, já si úplně, co tam... Tam už je výběh. No, bobok. No, tak to zkrátíme. Co chceš zkrátit? No ten výběh. Hoď je dvě bloky. Tady, počkej, tady tak je ta hlína v tom plotu, tak tam se zprokopá. Takže, no tady na ten musíš teďka, tenhle. Čum, tenhle musíš. No počkej, ale já už chcem to. Počkej vlastně. Tady ten. Na tento blok, takže já jich tuto trošku to, okay. Aby tam nešli. Tak on stejně stačí jenom, když to uděláš tady pod ten roh. Hej, stejně stačí, když to uděláš jenom tady pod ten roh, stačí. No veď. Tady pod to. Nemáš, počkej. Počkej, já ti dám semínka a vyvedeš je ven, jo? Tady ty dvě. Potvory. Počkej. Já mám jedno semínko, tak je víš, tak vyveď ven, prosím tě. Vyskoč, ale. A to nepr máš? Dobře se tě ještě tak vyvať ven. Bacha prase. Uhni ty čuně. A ty pěrdalej. Ale slepice na tebou jdou, táme ty. Opatrně. Nechod tam ty debilu. Dobrý, tak slepice jsou venku. Dobrý, tak to ne, když tak... No počkej, dobrý. Ne, běž o to. Ty vole. A ty spěrdalej, staděl. Bacha, slepice jdou za tebou, ty vole. A tak oni pojdu za mnou, ale oni musí vyběhnout už. A to prasa tam prostě zomre, no tak. Počkej, dej si to, dobré. Tak já ho zabiju, počkej. Zapěrdalaj ho. Dobré, mrtvý. Ale to neseberu, ty vole. Počkej, já si dám do ruky boky a jdu pro to. Pomohlo ti to? Nevím. Počkej, ještě tady to můžu zkouknout. Sekerka. Chceš? Odišla, no. A? Skopneš však prosím tě ještě tady ten, je mi tady taky zbytečný.
A počkej, tak jak? Takže já to teda teďka už můžu tady rozšířit, o ten jeden blok ještě. Nemáš nějaké ploty při sebe, náhodou? Dva. No tak mi choď. Kde jsi? Tu jsi. A? Počkej, jak to tam můžu odkopat? To odkopu. Počkej, ale jak to teda, na tento blok to musí jíst, či na tento? Počkej, se ti pozřeť. Ok, já ti řeknu, kde jsi prokopal. Tuto. Ono to teoreticky může jít ještě o blok dál, podívej. Ono teoreticky to může být i tady na tom bloku. No veď. A vajíčko. Tam ho, jsi. Tu se robíme taky... Jau. Hele, zase se narodilo. Ty kůvno, pojď sem. Ty vole, vždycky hodíme vajíčko, jak se minimálně jedno narodí, to je pěkný. A tu, to zobralo, to byl potrat. Ten kobold je. Počkej, tak já si jdu ukejít věci a jdu to rovnou přepálit, to co bude. To kuře, to prase, plus to železo dám přepálit, kolik mám železa? Například tuto si můžeme nad tím urobit menší domček a může tam být dva v jednom, že vchod do branch mineu a může tam být i například ty prasat, například pšenica, prkva, ty hovadinky, že s čím se rozmnožují a tak. Jasně. Tohle. A časom by som tu možno postavil veľkú stajňu. A napríklad, neviem, nejaký výbeh, dajme tomu 10x10 pre každý druh zvieraťa. Jasne, to časom rozdelíme. Poďte, môžem. Pošlem ti jedného youtubera, ktorý urobil fakt pektu. A tuto to necháme takto, bo to napojíme. Ja... To chceš napojiť? Ako jak to chceš napojiť? Počkej, keď nechápu. Že takto to bude pokračovať. Počkej, hej, to mezi patro, nebo... No, tak to už je jedno, aj tak. Tak počkej, jaká tady to zakopí, asi potom zase nespawnu a nedopadne to jako jinkrát s těma zombíkama, pamatuješ, pod barákem? Jestli bude tam moje plnej prvej, ty vole. Jasně, tady už to nebude, počkej. Tak? Čo robíš, tak to hujnu tam bejně. Tak já myslím, že tam jsou zombriky. Zde už prostě bude normálně to schodiště. Tak to potom. Okej. Okay. Ja si povedal mojej prvej sérii s modomček, ešte svoje hojnu. A tam som v podkrovi spawnoval pri šeri. Som tam potom v jednom dele išiel, som tam vyzabíjal. Tu tady je vajíček. Počkej, tak dáš sem tady ešte tak už jeden pohľad, ať to tady nehyzdí tady to. Nieco. No už. Tak počkej, tak ja ti to budu kopať, to budeš za mnou pokládat, jo? What? Co je? Co je, kam počkej. Dáveš? Ale... Nie, aha, dobre, už ho mám. Dobre. Ja som položil ten plot a ty si tam akurát vošiel a mne tam plot zmizol. Aha. Už ho mám. A presne to vyšlo. Dobre. Ká to skopu. Tak to jasne to presne vyjde, když to je z toho. Aha. Dobre. Počkaj, sviepka má koľko životov? 4, nie? Záleží, jestli ako život počítáš srdíčko, nebo život ako, že voľne, když si to jmeš tak jeden život, co... Je vlastně půlka srdíčka jenom. Na Minecraft Wikině to je braný takhle. Takže teďka záleží, jak to myslíš. No ale ona má 4 tě, když máš například toho... jak se volá, damage indicator. Ne. Tak tam máš vlastně, že má svěpka 4, a pečka dá se povedať, a keď rukou buchneš, tak jej ubereš jednu. No jo. Tak a já jsem dal zopatok, která má 3 atak damage. Tak asi byla hitnutá už. Asi, ale jsem to nebuchal rukou. Tak. Tak asi je dobrý. Máme 16 vajíček, tak počkej, jak já tam hodně. Kolik ty půjdeš, že se jich narodí? 4. OK. Nic. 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 Ty vole, to prase už jsem trefil po druhý. Nic. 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 Jedno. Nic. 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 Nic, nic a nic. Takže jedno. Já nevím, aha. Co? Dva endermeni. Haja. Kde? Tam. Stromu? No. Já už je vidím. Já prosím zobrím. Já beru zombíka. Počkej, jak já bych ho vzal z mojich na endermeni. Tak už není. Další. Oh, sorry. Tyva, ty jsi mi hodil na toho endermena. Pojď endermeni, pojď. Ten zombík mě dropnul mrkev. Ale, mám perlu. Už mi došiel meč, takže berem ten diamantový šitný. A kolik ho dal?
Takže já mám jednu Ender Pearl a docela kit, protože mám absolutně plně... Hele, další zombie v chain armoru a dokonce má enchantnutý bodky. Tak běžíš tak prosím tě na tom, co je vpravo. Je? Lak, nemůžu ho hitnout. Už idem. No je lak, já ho nemůžu hitnout. Mhm. A já se bojím, že chcípnu, ty vole. Co odpoj? No to bylo odpojeno, co ty? No já už. Vidím, že ty ses odpojil. Ty ses připojil. No já jsem při stromoch. A nemůžem se pohnout. Že lak. Tak já to zkusím. Já, ale už by to možná mohlo jít, už ho hituju. Tak už si řídím. Ne, já jsem, dobré už. Ty vole, zase nic se dropnul, ani to maso, vůbec. Ne, tak, ne, já jsem stále bugnutý. Jo, já tě vidím, že jsi u stromu na místě, u trhliny. A, dobrý, už se hejbeš? Už vidím, že se hejbeš. Tak, co budeme dělat, zkusíme zabít pár ptíše, nebo jdeme spát? Já si na XPM 5 leveli. Já mám desítku. Pavouk. Tak já ti již tak budu pomáhat, protože já teďka aktuálně nic nepotřebuju. Já jdem na zombíko, nebo jdem ten smite. Okay. Tiber oko, tiber to. Já to o, overkill. Dal jsem mu 8 na srdíček, jsem mu dal. S tím smite. To je to vidím poprvé, takový achievement. No, už za komu. Ne, ne, počkej, kolko to je. Mm. Ne, 8 srdíček, tak 8 srdíček, mě 18. Já jsem si říkal, no ale i tak. O, ty pičok, 3 creepři, tak tam nejdu. A vouk. Je pěrdalačký, bum. Čuva, jak ten creeper odletěl, tady po mě střílí skeleton. No, to mi se to odrazilo. Jak dám na dvě rány těch nemrtvých. Tak se nažerem. A guvienka 3. Tak pojď, a tam je Enderman, nie? Ano. Ve. Tu. A tady mám pavouka, to je něco podobného. Tu je. No nič. To. To. Já jsem mu to na jednu ranu. Kritika. A dropl luk? Co jako je rozbité, ale dropl. Tak co, kolik ještě potřebuješ? Enchant aspoň. Už mám 5, ale já si tam dám viac ještě, ale... dobře, zabil jsem ho. A další Enderman. Tu, chci s ním pomoct. A bez enchantu byl ten luk. Tak ty než přijdeš, tak já jsem mu zabil. No veď, já jsem si to vyřešil skeletonu a to. Jo, ale vyčka naproti, přes řeku. A creeper. Zombík. Beru zombíka. Tam. Já jsem dal zombíka a jdu po vyčce. Kde je to stejně? Co dáváš creeperu na dvě rany. Jo. Bum. Dobré. Kde je to vyčka? Nevím, tady byla. Tady nahoře, jak se asi už spawnula. Ha, ten creeper tam. Na tom jednom bloku. To je dobrý. Který? Tam, naproti. Jestli. Tu si. Dáme takhle na tom kopci. To je dobrý. Počkej. Ale tady je ta vička. Pozri, už ho trafím. Možno. Počkej, a tady já už mám tu vičku, jsem jašel. A dá mi slovné spíče, pojď sem. A, co dopadá cukr. A já mám plný inventár. Já jsem toho creepera tam zabil už. Jo? Jdeme tam naproti? Přes vodu? A skeletona voda, ne. Já beru skeletona. Nebo, tady pavou. Kde je? Aha. Ty guvno. A to má zo zádu zase kuše, ty vypadni těž. A bacha, je tam creeper za tebou. A tvoje, ten skeleton trefil toho creepera, mohli jsme mít CDčko. Creeper. Jak odletěl ten kaktus. Bacha. Ne, dobré. Aha. Jdu na toho třetího creepera, pojď sem. Já mám štípy. Ježiš, pěsu. Nevím přesně kolik, ale mám. Aha, je tu zom. Já mám půl staku šípu. Kde jsem to nabral? Ale spod těch zombíků to dáme na ranu, no. Jo, mám gunpowder, kaktus nepoberu. A další zombík chain armoru, to už je dneska třetí. Zkusím mít tady štěstí. Si vyzběráme celé. Můj flavě ship a mnohé. Pojď sem, no. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Ještě půl roka, tvoje. Tak, aspoň nějaká změna. Už aspoň dropo toho schylý maso. Ne. A tady pomyšel, já jsem viděl, že jsem tě někde viděl, pojď sem. Do hlavy šípem, mrtvej. Co mám na tom ruku vůbec? Power jedničku a zombíka jsem si dal na dvě rány, paráda. A já mám power jednotku. Hele, já ti vidím, jak tam běžíš. Ne, nebuchaj.
Chceš pomoct? Wu? Já se k tobě zkusím probojovat. Já nepotřebuji pomoc. Aha, Enderman. Sem. Já se nažerím. Pojď sem, pičo. Sem. Tvoje teska to mě vadí. Tak. Sem. Ty vás jsem se netrefnul, to si mě děláš srandu. Pojď sem. Dobré. A ani za mnou. Já jsem si tady teďka zabíjel v té vodě. No dobré. Nestřílej ani po mně. Ani z těho vystřelit, chudák. Zrovna mě sadilového, ty vole. Tak mi nechci. Jebe, jaký pít. Já mám 18 kojíčka. A bojím se, že asi brzo umřu, protože mě už mám posledních 8 chlebů. Já ti dám. Ty vole. Bum. A ještě tohle jednoho šášu. Co dropl? Ha, další luk. Nechceš spojit potom? Že jsem ti dal ten svůj? Nebuchaj, ty vole. Co pak? Po srdíčka. Ne, já jsem mrtvý. Počkej, jak jsi říkal jsi, že máš půl srdíčka a potom jsi najednou umřel? Na zem? Nebo jsem spadl z troch bokou. Aha. No tak to ale prosím tě nepor... Počkej, kde jsou tvoje věci? Tady nejsou. Bacha! Píču, jak já jsem taky umřel. Dobrý, já už mám moje věci. Já tak prosím tě, stůj, já si hnedka skočím pro svoje. No tak ale rychlo, já tu běhám do okola, já se mě nemůžu trafit. Tak čekej. No tak rychlo. No však já už běžím, tak vidíš, už jsem upříz. Tak supportněm, ty vole. To už bych napsal, jak tam jsem, tak to rychle doběhnu, prosím tě. Pavouk, creepsy, všechno. Počkej, já už mám meč v ruce a i brnění nasaděno. No tak mě prosím tě zabij ty, co jdou za mnou. Já si dobrou věci. A mě, ať mám nástroje, ať mám tady to. Ale já jsem popral všechno. To stříleš. Ale skoro mě odešel brnko už. A tak mám ještě šutry. A mám 10, jo, to je pozitivné, he? Já žádný. Já jsem zavrl asi aj těbe. Já jsem tam prebehl. A ty pierdalaj, nebuchaj. Jo, a to je svůj luk. A ten skeleton zase, a já ho mám. Jo? Mm-hmm. Tak mě prosím tě dáš. A šípy? Šípy tež nemám, ale to je výborný, já dohodím no, tohle. Počkej, tady jsem. Toto šípy. Šípy mám iba štru... Asi pošta ku mě, šípu jsem měl. Já mám iba 14. Tyve, tak kde je ten zbytek? Já jsem měl půl staku šípů. A sekirku nemám. Sekirku zdal mě, ta je tvoja. Dobré. Jsem ti už chodil. Tam Enderman, počkej, jdem zabít. A kde jsi měl tu sekirku, tady. Dobré, sekirku mám, jdu ti pomoct s tím Endermanem. Já vám spíš jdu eliminovat toho creepera, co je vlevo od tebe. Děje, tam je. Pojď sem. Bacha, ze kdy začíná den, tak ho tak zabít, než se začne portovat. No, kdybyže vím, kde je. A tam je hore, no pojď. Tady je. O kaktuse, tu je. Mám ho, mrtvej, už mám dvě perly. Co jsem to ještě chtěl, tady mám tu mrkev z toho zombíka. Co jsem ještě měl? Jo, tady mám ty šípy. Já jsem ti hodil luk nějaký. Jo, jsem hodil ten můj, tu power jedničku. Tak počkej, já se pám, kolik máme natočit, no. Bacha, creeper. Kde? Creeper. Na levo od tebe. Jo, napravo. Nahoře. No. Máme nahráno 46 minut, tak já nevím, ukončíme to už? No. Příštím díle, že bychom udělali ten design, hele, tady je ten creeper. Toho se ještě zabiju. Já, už jsi trafil. Tak ty vole, ty mě skočíš před to. Ty vole, ty jsi blázen. Pičo, on bouchne. Ty vole, tak ty mě skočíš ještě. Ty ještě skočíš tamhle před obraz, ty vole, ještě mě schodíš dolů. Co jsem, hop, dobré, jdu nahoru. Dobré. Už nejde. Ty vole, škoda tam nespat. Já mu chci si začínat? Mě trafíš. Myslíš? Čau, fakt ne. Jau. Dobrý, stačí, já už mám zase 3 srdíčka jenom. Jau! Co si podívám, že šipí? Koně se vem, já jich mám dost. Nejsi, kdykoliv můžu nalebrat další. Mám 12. Tu mám, no, už 14. To je tolko, kolko jsem mal. Kolko máš HP? Neřeknu. Tak já střílám. Netrefíš. Ne? A mezi tím se dohýluju. No, já rozstřelím domy.
Nedrovarty, nesklidí. Pozri, skadil som ťa trafil. Což mi jde, když jsem vyžel rovně, co? Ne, bežo si tu. Aha, šip. Schodí ho do ty díry, ty vole. Aby som tam nesadil ja teba. Ty jsi debil. Ja som sa pýtal, koľko máš HP, nepojedal si. Měl jsem 40, je to zajímá. No tak, dělej, šup na mal věci. No veď, už jsem ti to tam vyhádzal. Kam? Tu. No dobře, už je to. Žebrnko, tohle, tohle. Helma už mě asi praskal, nebo s ní sebral. No, helmu nemám. Tady mám ten luk, meč. Meč takhle. Sekirku. Ale co to ještě mám? Šípy, zekir. Šípy, šípy. A torčky. Těch jsem měl přes 40. Kde si? Musím torčky ti dám. Torčky, šípy. Veď už. Jídlo. Tu máš, tu máš. Tu máš. No, šípů jsem měl víc, ale nemůžu říkat. Díky. Tak já si uklidím inventář a ukončíme to, ne? Dobře, když tak prosím tě. Tak jsem zabil aj dnes dvakrát gora. To je dobré. Já mám dvě enderperly, ty jsou vlastně v užitečných, co? Hop. No. Ty už mám už jich mám 20 těch enderperl, to je pěkné. Uhlí, kde je uhlí tady. Kam dáváme kleje vůbec? Počkej to tam vypálit, aj například kobu tam vypálit. Já kobu uklidím, protože ho moc nemáme. Já jsem dal nějaké vypálit. A může nám vypálit 20 písku. Ale to kuře se si nepřepálil. Nebo to teďka sám dal. To jsem ti rozdal. Aha jo, dobrý, tady je to kuře. Ještě to máš uhly nějaké asi tvoje. Já jsem měl celkem. No, jak jsem tam nakopal, tak počkej, to uklidím. Co uklidím hlínu, štěrk. Vedy, vidíš, já si spojím toto. Co si spojíš? Ale. No, ty já to. Já je to drahé přeměnování. Já se dal na dia čas spojit protection trojku. Já. To na to brně, to vpravo bude například moje a to vlevo tvoje. OK, tak počkej, takže mrkev ta půjde do jídla. Musím jich to mám tak dobré. Kam dáváme teda ty kleje? Má dva oranžový kleje. Asi je po nějakým výbuchu. Nevím. O, už tvoja farma je celkom vyrástla. Ukáž, počkej to mě nech, ještě to se natočím. Kleje, kam dá ty kleje? Jo, tady klej, dobré, už to vidím. To farma, Ukáž? Já se bucha do mikrofonu. Slyšel jsem. No, pěkně. Příští děle možná klidně budeme moc klidit zase. Tak to ukončíme teda? No. Tak jo, takže... Začíná se mi to nějak sekat, 20 FPS, ale dobré. Tak, kde to chceš ukončit? Tak tam tě jsme dneska Makáš. Probili, takže... A se za kanoubu musíte pravit lopatku, krumpáč. Ale slepice, jak se dostávám. Kde? Tu. Kde? Tady je u vody. Na vodě teďka je. Počkej, jo. Ty ještě tam dojdeš jak by milion bloků daleko. Tak já jdu pro to. Tak teď pojedu vypalovat. Má jsem jist tak. To se pojeme velmi rychlo. Ještě se shiftem, ne? No tak můžem? Můžem za kir? No. Tak jo, jak mi toto napravdešek ukončíme, děkuji vám za shlednutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapojíte... drop. Pokud to nezapojíte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme, doufám, že se nám líbila ta činnost, myslím si, že teďka ten benchmark bude už vypadat líp, co? No. Tak jo, já mě to dalo, co mě to dalo? Hunger. Mě si doví, dává si doví kuře Hunger. Nevím. Co děláš? No dává. Oh, mám drop. Oh my god. No nic, a my se ta
vám pro dnešek loučíme a zase někdy. Ahoj. Čus.